Když jsem cestoval po těch 50, možná 60 zemích světa, tak pochopitelně jsem si všímal těch nejrůznějších exotických pravidel etikety. Zajímalo mě to vlastně od jak živa. A tady jsem měl spoustu příležitostí si všímat těch jemných detailů. Ale nemyslím jenom tu exotiku, ale třeba i při večeři s britskou královnou. Jak vypadají ty správné finesy. A pak jsem skončil na Hradě a chodil jsem dál na společenské akce a teďka už jsem se nemusel starat o toho svého prezidenta a mohl jsem už tam být sám za sebe. A najednou jsem viděl, jak spousta lidí si neumí překládacím příborem vzít plátek šunky, jak si neumí uvázat úzel na kravatě, jak špatně drží vidličku. A já jsem si říkal, já to všechno umím, já jsem to všechno prožil. Proč bych o tom něco nenapsal nebo nenatočil? Natočil jsem televizní seriál a pak jsem začal psát knížky. Měl jsem toho plnou hlavu. První kniha, kterou jsem napsal, se jmenovala Velká kniha etikety. Tohle to je její novější vydání, přepracovaná nová Velká kniha etikety. A tady pochopitelně, to je učebnice, řekněme, jakoby pro vysoké školy. Tady se dozvíme úplně všechno, co o etiketě potřebujeme vědět. Tady se podíváme, jak se vážou kravaty, jak se správně stoluje. Je to, řekněme, takové základní dílo. No, ale takovéhle tlusté knížky nebudou číst všichni. Zvláště ne třeba puberťáci. A o ty nám jde hodně. A tak jsem napsal knihu, která je zaměřena především na teenagery. Jmenuje se Špaček porcelánu aneb etiketa, vole. A odráží způsobem, který je pro ty puberťáky asi nejpřitažlivější, to znamená tím veselým, komickým a řekněme trošku absurdním, tak odráží ta pravidla etikety. Je tady všechno, co se mají naučit a je to formou, která je rozhodně baví. Potom samozřejmě ještě celá série menších knížek pro specializované obory, specializovaná témata u stolu, pro firmu, úřad, pro celou rodinu. Ale ještě bych neměl zapomenout na ty úplně nejmenší. A proto jsem připravil stolní hru, která se jmenuje Starling. Starling znamená anglicky špaček. A je to stolní hra jako každá jiná, akorát, že se při ní ti malí učí etiketu prostřednictvím hry. A ještě abych nezapomněl, tohle je úplně moje poslední knížka. Já jsem si řekl, že nikdy nebudu psát žádné paměti. Nejsem práskač, abych vyprávěl o tom, co se dělo na Hradě. Ale když jsem po smrti Václava Havla viděl, jak se vzedmula ta obrovská vlna lásky, respektu a úcty k němu, tak jsem si říkal, stálo by za to, aby lidé ho poznali blíž. A tak jsem vybočil z té řady knih o etiketě a napsal jsem vzpomínky na 10 let s Václavem Havlem. A myslím si, když hovoříme o cestování, že nejzajímavější je právě ta kapitola, která se týká zahraničních cest, exotika a spousta zajímavých příhod.